staříčké náměstí, o Lízině počínání kolovali pověsti. Jeden říkal to, druhý zase tohle, nikdo přesně nevěděl. A tak každý stál a pro sebe se ptal, kdykoliv se na ní zahleděl. Všichni, Lízo, Lízo, proč na to ty stojíš? Lízo, Lízo, co z toho máš? Lízo, Lízo, proč na to ty stojíš? Na co se koukáš? Ptal se Jan a ptal se Pavel, ptal se taky místní blázen. Každičkej to vědět chtěl, ale vysvětlit nic neuměl. Potom Líza sestoupila na stařičké náměstí, ke všem lidem promluvila hlasem plným bolesti. Zvláštní, že vás výstřednosti všední málo zarazí, co se kolem dnes a denně mezi váma přihází. To, že pan A ženu bije a na děti neplatí, pan B zase denně pije, dokud sebou nemlátí, pan C zase v práci krade vše, co není přibité, to vás vůbec nerozhází, ač to denně vidíte. A když já na kopec výjdu, nepiju a nekradu, do duší vám neklid vnikne, hned tušíte záhadu. Hned Lízo, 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 na co se koukáš? Lidé, jak to uslyšeli, nečekali na radu, kamenem jí udeřili na čelo a na bradu. V tichosti ji pochovali tam vysoko na kopci, jen ptáček si zanotoval do večera nad obcí. Lízo, Lízo, proč na kopci ležíš? Lízo, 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 proč na kopci ležíš, na co se koukáš? A ještě znovu, Lízo, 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 co z toho máš? Lízo, Lízo, proč na kopci ležíš, na co se koukáš?